Aloha mladí milí přátelé, vítám vás u dalšího kurzu Express. Dneska se podíváme na to, jak zahrát akord D, protože to vám dost dělá problémy a jak jsem zaznamenal, občas si s tím nevíte rady. Takže vezmeme ukulele a standardně se akord D hraje tak, že zmáčknete strunu G na druhém pražci, strunu C taky na druhém pražci, strunu E taky na druhém pražci a strunu A můžete nechat volnou. Vypadá to nějak takhle. Vidíte, že tam ty prsty nemají nejvíc místa, takže kdo má větší prsty, může zkusit variantu tu, že ukazováčkem stiskne obě dvě ty struny, tudíž G a C, a přidá prostředníček na strunu E. Tímhle způsobem zajistíte, že vám to bude znít taky i při větších prstech. To samé samozřejmě můžete udělat prostředníčkem, stisknete strunu G a C a prsteníček dáte na strunu E. Všechno je možné, zase záleží potom z jakého akordu na jaký akord jdete, s tím si pohrajte, vyberte si, co vám bude vyhovovat. No a pokud jste pokročilejší hráči a zvládáte baré, tak jistě umíte hrát D tak, že ukazováčkem stisknete takhle všechny struny na druhém pražci a malíček nebo prsteníček přidáte na pátý pražec strunu A. Slyšíte, že je tam trošičku rozdíl. Pokud jste pokročilejší hráči, tak jste možná už zkoušeli, že akord D jde zahrát třeba jako baré na pátém pražci, kdy zmáčkneme prsteníčkem strunu G na sedmém pražci a prostředníčkem strunu C na šestém pražci. Taky se jedná o D akord. Pokud chcete jít ještě výš, tak můžete chytit něco jako když hrajete G akord, akorát to není na druhém pražci, ale začínáte až na devátém, takže strunu C devátý pražec, strunu E desátý pražec a strunu A opět devátý pražec. Akorát tady pozor, tady vám nesmí znít ta struna G, což můžete odstranit tak, že ten ukazováček malinko posunete, tak aby se ještě jenom dotýkal lehce té struny G, aby nezněla. A pak můžete hrát ten D akord i tady. Samozřejmě pokud jste pokročilejší hráči, tak víte, že k tomu úchopu můžete přidat ještě na struně G malíček na 11. pražec a máte vlastně ten akord D plnohodnotný tady. No a na závěr, pokud jste třeba opravdu už fajnšmekři a chcete na závěr písničky v D-duru zahrát ten závěrečný akord, můžete zkusit baré na 14. pražci a potom musíte tu ruku hodně vytočit a na 17. pražci prostředníčkem ideálně, aby vám to takhle pěkně znělo. Pak už je potřeba tu ruku hodně vytočit, můžete jít i loktem směrem dopředu, tím se vám celá ta ruka natočí a lépe se vám tam vejde. Samozřejmě pokud máte na ukulele výřez, tak to bude pro vás jednodušší. Tak a to je pro dnešek všechno. Já doufám, že máte teďka nějaký materiál ke studiu, můžete to procvičovat, protože samozřejmě to se vám nepodaří všechno chytit hned, takže to různě zkoušejte, hrajte si různé písničky v D-duru a já se budu těšit na příště. Aloha!